Takže jak vidíte, finále je pro nás přednější, je boj o třetí a čtvrté místo. Jsou odehrány tři hry. Drásov vede 2-1 nad Holubicemi. Krásná výměna. Tři, dva. Tři, tři. Na vedlejším kurtu je stav 6-7 pro Bučovice. Vyklíčené bloky, Holubic v druhém kurtu podává Brno, prohrává 8-9, out. Na tomto už rozehrál Drásov za stavu 6-3. Už je to 7-3. Brno, Holubice si berou time. S koženým autem Bučovice šli. Poslali tým Brna do vedení 11-10. Tady už se bojuje o 11. bod, který dostávají Holubice, prohrávají 4-7. Vyklíčené bloky domácí. Out. 9-5. Domácí se radovali, ale rozhodčí rozhodl jinak. Na vedlejším kurtu podává Brno do stavu 16-17. A tady smečovali
Holubičtí úspěšně a snižují na 9-12. Dlouhý. Míč byli přešlap pocítí. Pokračuje druhá sada ještě. Stav je 21-20. Tedy 21-21. Podávali. Vojčovice a tady pokračuje první set za stavu 20-14 pro domácí. Out. No, v druhém kurtu začala třetí sada. Vojčovice vyrovnali na 1-1 na sady. 1-0 vedou na podání a tady podává Drásov. Holubice získali 17. bod. Tak teď nevěděli Drásovští, kde mají míč. Nakonec ho měli poli, ale nakonec skončil v autu po dalším útoku Holubic. Podání bylo dlouhé. A toto bylo dobré a je to 23-18. Brásov má setball. A hned první proměnil po tvrdých blocích. Na kurtu číslo 3 za podávání Brna probíhá třetí sada, stav je v ní 3-3.